Vítám vás, dámy a pánové, u nového dílu Black Light Show s Patrikem Černochem. Měli jsme tady už instagramery, youtubery, porno dvojčata, měli jsme tady herce i věštce. Chtělo by to někoho s normálním povoláním, třeba řezníka. Takže jak jsem sliboval, máme tady řezníka. Prosím tebe, kdyby nikdo neznal produkty tvých pultů, jak by ses představil? Tak já dělám vlastně hudbu už dlouho, asi 10 let. Dělal jsem v dětském porodu nějakou dobu. Se Slonovinou jsem obchodoval, jako všechno vlastně, jako co nese prachy, jo. Jako tam ta hudba z toho vyšla asi někdy. A dětský porno, jak to bude? No, měl jsem nějaký problémy s tím, taky byly tam nějaký problémy. Nějaký kazety mi ještě zůstaly, samozřejmě. Děti mi říkaj, pan Au, bylo to krásný, tak čau. Kdyby ses měl za svou kariéru ohlídnout a říct, tohle jsem posral, chtěl bych to dát udělat znova, bylo by něco takovýho? No to porno určitě ne, to bylo právě to moc, to mělo to dobrý. To mělo hodně nakopole, to jako vlastně jsem se odrazil. Já jsem začal točit už jako dítě právě, víš, to jako to dětský porno je hlavně jako jsem jako moje, ty jsi tam hrál, moje kousky. Já jsem to točil, jsem tam hrál, ta kariéra jako běžela svojí cestou, byly tam věci, které samozřejmě nějaký soudy, jo, uplejtečky s policajtama. Nějaký jako špatný. Víš co, úspěch se neodpouští. Ale jako prostě jako patří, no. Že... Každá postava, co nosí masku, tak je buď hrdina nebo záporák. Jak by ses definoval jako řezník? Já si myslím, že řezník je určitě záporák. To je, záporák. To je daný. A není to jen takový ten jako antihrdina, který je teďka moderní? Ne, to je záporák. Jako prostě, když si pustíš ty songy, tak to je vloženě jako hnus a svinstvo. A myslím si, že tím, že tam je ta maska, tak to prostě těm lidem třeba dojde, že to jako není úplně myšlený vážně, nebo mělo by jako. Máš před sebou čtyřletý dítě a ty jsi ideálně jeho otec. Okay. A to dítě přišlo s tím, že slyšelo tvoje skladby. Vysvětlil bys mu to nějak? Jako, že by to bylo moje dítě. Tvoje dítě. Jo, takhle. Prostě táta dělá z prostý výsničky, no. Jako, smíř se s tím, ty zbrde. Teď mě asi budeš doplňovat. Já se pokusím vyčíst, co všechno řezník vlastně seš. Scénárista, seš kreslíř, seš podnikatel, seš tvůrce počítačových her. Co mi tam ještě chybí? Krom teda hudebníka samozřejmě? Jako řezník je hlavně hudebník. Jako, řezník je hlavně hudebník. Prostě ta postava řezníka je hudba. Takže ty zbylý profesor je spíš Martin Pohl? Tak dá se říct. No. To je spíš potom, jako... Ne každý by typ a ne každý ví, že seš inženýr. Téma tvý bakalářský práce. Prosím tebe, marketing v pohřebnictví. Mám jenom dvě otázky. Proč a jak? Já jsem vlastně studoval ekonomku u VŠE a ta škola prostě, nemůžu říct, že mi to nějak extra bavilo. Já jsem se snažil na tom najít jako vždycky něco, co by mi bylo trošku blízký. Takže samozřejmě jako marketing mě bavil a tím, že já jsem ze severních Čech a prostě tam ta situace jako je taková, že hodně lidí umírají, takže tam to pohřebnictví jako je velký biznis. Takže mě to zajímalo, jsou tam prostě právě jako agentury, které to zajišťují, tady ten servis. Určitě bych doporučil lidem, když si nevědí, jako s čím podniká, tak určitě bych šel tady toho oboru. Samozřejmě teda ty lidi, kteří už tam dělají, tak se to držej, je to jako, prostě nechtějí do toho pouštět jako někoho novýho, ale jako nese to prachy, no, takže to lidi budou umírat pořád, jo, takže. A jak jsi tam, prosím tebe, řešil ten marketing, jako bylo to jako forma sociálních sítí, jako že by se to jako sdělal na Facebooku, virálky, no, nějaký ten marketing je vlastně zakázaný, jako pro ty, oni to nesmí, že jo. Kdyby měli v nějakých starobincích na to reklamy, na ty, tak by to bylo nejde. To nejde, jo. Prostě to nejde, že by ty lidi z toho byli píči, jo. Českým internetem se teďka šíří, že bude pokračování vele úspěšného herního titulu. To se šíří správně. Dokonce jsme to rozšířili já. Život není krásný. Tak. Takže bude další díl? Bude další díl, vybírali jsme to na Hidditu prachy, který se podařilo vybrat teda. Teďka na to makáme, trošku se to táhne, malinko díl, než jsem předpokládal, jako už nám pomalu chodila ta grafika, ale teďka už to začalo chodit, takže děláme na tom, no, bude to krutý. Kdy to máme čekat? Já si myslím, jako hrubý odhad je na podzim, ale jako nechci úplně nic slibovat. Myslel jsem, že to bude do léta, ale jako teďka vidím, že úplně ne. No. A pro ty z nás, co hráli první 4 díly, můžeme očekávat jako nějakou nostalgii, jak nějak se vrátíme v děj do toho zpátky? No, bylo jich 7 dokonce. Dokonce 7? Můžeš ještě dohonit. A i ty díly pak dohrát. Jasný. Já mám ještě vlastně natočený jeden film, který jsem točil v létě. Tady jsme Party Hard, to je taková teenagerovská komedie. A to si myslím, že jako bude fakt pecka. Jako jaká bude přístupnost v kinech? No, bude určitě nějaký premiéry. A nevím, jak to bude s tou distribucí, spíš bude pár promítání po republice a pak to dáme na nějaký pornokanál asi nebo někam jako na YouTube, si myslím, že se to úplně podaří. Není tam plně vidět jako třeba průnik, ale jako
No a mimo tohohle toho vlastně dělám teďka na nový solodesce řezníkovi, kde mám prostě jako pár songů připravených, makám na tom a děláme ještě novou Sodomu Gomoru. No a mimo to vlastně ještě teďka dobíhá Crucifixion Tour, kterou máme ještě s Redzedem a s Ronzou, což vlastně objíždíme teďka republiku s tím, to je takový zajímavý kombo. A vlastně co takhle ještě nám tam chybí, tak je Plzeň a Praha, kde bude ještě Gizmo, takže lidi určitě já chci podívat, že to stojí za to. Připravil jsem si na tebe malou rapovou takovou jako třešničku na dortu. OK. Dám ti nějaký témata, nahodím ti to a ty mi na to dáš nějaký freestyle. Já teda jako nejsem, moc necítím jako rapper, jo, že jako takovýhle tyhle ty klasický odvětví jako breakdance počkej, a freestyle. Počkej, ale Xendo X říká, že je rapper. Tak možná větší rapper než já. Můžeme něco zkusit, dobře, ale úplně jo. To nezaručuju. Pojď, že to jdeme do toho. Takže první věc, Miloš Zeman. Miloš Zeman, horší každým rokem, posral co mohl, vyvedli ho bokem. OK, Donald Trump. Vždycky jsem obdivoval Donalda Trumpa, celý žlutý a svítí jako lampa. Dáda Patrasová. Patrasová dáda, stará zlitá bába, rozstřelí ti sába. Seriál Most. Vždycky, když jsem koukal na Most, byl jsem zlitej dost. OK, Blacklight Show. Blacklight Show, všichni, kdo to dělají, tak teplý jsou. Děkuju. V tomhle pořadu dostane každý na konci 20 sekund, aby změnil svět k lepšímu. Chápeš tu odpovědnost? Jo. Takže přední kamera je tvoje a změň svět k lepšímu. Takže lidi, jestli na tohle to koukáte, tak vám chtěl říct, abyste brali víc drogy. Mám v tom hodně jako zapojených kšeftů, hodně lidí na ulici, takže pokud jako to víc pojede, tak já se budu mít líp a bude pak víc tý muziky a tak, takže... Super, díky moc, že jsi přišel. Díky. Ať se daří, čau. I v tom dětském pornu. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.